pičo, mé balení je po ránu, vole, pospíchat, vole, protože prostě musíš pospíchat, vole, jak blbec. Jenom vám trošku vylíčím vůbec, o co se jedná, protože vy jste asi úplně zmatený. Já jezdím už pár let na jarní tábory a na letní tábory se skautama, jedno video se skautama jste už viděli z letňáku. A já bych vám teďko rád natočil celý týden na jarním táboře a uvidíme, jak se vám to bude líbit. A tak prostě no, jedem prostě první etapa cesta. Dopravit tady to celý na vlak, vole. No, on to natáčí. Zmrdus. Podepsal si GDPR. Co to je? Tak si v píči. Nekonečno. Tak vidíš, Mare. Fuj, já jsem se lekla úplně. Skládejte se tady. Tady se skládejte. Jo, máš no. Skládejte se tady vedle Honzy. Za Honzu, jo? Takže teď máme přestup na Praha-Holešovice. A ještě nás čekají 3 hodiny cesty do Budějovic a pak do Nových Hradů. Teď to uhlídat, to je prdel, ty vole. Takže jo. Mám tady bývalého fanouška Tarase Povorozníka. Co si teď o Tarasovi Povorozníkovi myslíš, milej zlatej? Řekni to na... Fakt jo. Tak jako za prvý si dáš 10 kliků. Za to slovo. Teď hned. Ne, teď hned. Za to slovo. Za druhý můžeš jich udělat jenom 5, protože s tebou plně souhlasím. Dělej. 1, 1, 1, 1, 1, 2. Máš 2 ještě? Máš jich mít 5, ne? Plus 3. Dělej, tak už jich bude dělat 10, takže máš 2. Takže dalších 10. 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 9, 9, 10. Tak asi nějak takovýhle vedoucí jsem, jo? Dobrý. Vyřídím Tarasovi, neboj se. To dobrý, děkuju. A ty seš tlustá jak hovado. Jo, odejdi. Nikdo tě tady nechce, čau. Ty vole, dementi, ty vole! Kapři. A máme za sebou další přestup, teďko nás čeká cesta do Českých Budějovic, potom do Novohradských hor. A jelikož jsou to samý přestupy, samý autobusy, samý vlaky a to by vás nebavilo, tak se ozveme, až budeme prostě v táboře. A
Takže právě teď jsme dojeli do Nových Hradů, neboli Novohradské hory. Teď stojíme na parkovišti. Na parkovišti budeme čekat na autobus na zastávku a odvez nás k táboru do takzvaného Terezinýho údolí. A tam ukážu, jak vypadají chatky, a tím bych dnešek úplně nějak ukončil, protože dneska se toho nic moc dělat nebude. A myslím si, že se uvidíme zase příště zítra, takže až budeme na chatě, jak se ozvem. Tak nám prší, svítí sluníčko zároveň a tam je schovaný poklad prej, no. Dokonce dvojitá, krása. Máda. Co si o to myslíš? Takový krásný počasí. Ale za náma je chcanec ex svině. Ale teď to vypadá celkem dobře, no. V průběhu pár dní se má udělat dobře, no, tak uvidíme. Ha! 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 Tam je to nahoře, ta chata. To je naše cílová destinace. No, šlápnu taky, neboj se, ale co před náma stojí, je tenhle ten kopec. Plný bláta a bahna. No, bude to zábava. Ale jako by myslím, dole v dílně. Šupra to zápraží, ale to dole v dílně. Tam jde. Tak takhle vypadá naše aktuální spaní. Teď jsme měli jako menší poradu. Teď se tady všichni vybalujou. Tak tady to je taková spodní chaťa. Spodní chata, kde spí kluci. Dana, já mám báje čepici. No, máš krásnou čepici. A tam je ta horní chata, tam spí holky. Protože je příjezdový den, tak dneska v plánu nic není. Vlastně vůbec nic dneska není v plánu. Maximálně tak večeře jdou odbalit si věci a takovýhle kraviny. Tady tou chvíli bych se s váma asi rozloučil. Že jo, popcorn. A uvidíme se až zítra ráno. Zítra už to bude trošku napínavější. Takže děkuji, že jste dokoukali první díl tohle z toho příběhu.